jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Ahoj. Dneska tady máme obě, opět budeme nějak s Vendou svázaný spolu k sobě. Ale dneska to bude jakoby řetězy, což jsem trošku zvědavá, vypadá to strašně divně, to, co máme okolo sebe. U Vendy to tady tak trochu vyčnívá to triko jeho spíš. Ale to moc nevadí. Mám moc velký hrudník. Máš moc velký hrudník a koukám na to, že to můžete hrát až ve 4, což je strašně zajímavý, což bohužel my kamarády nemáme, takže to ve 4 hrát nemůžeme. Takže my jdeme tady pro 2. Dobře, jsme tady oba dva, super. Jsme tady oba dva a trošku jsem zvědavá, jakože co nás čeká, jo. Dobře. Ježi, ale to je tak strašně krátký, s tím jsem nepočítala. No, ale hustý ten řetěz, jakože takhle úplně vidět, jakože úplně, jako jo. Víš, jako to je hustý. Jako jo, ale máme jít prostě dál. Okay. Pojď. Tak jdem spolu, jo. No. Jdem spolu, tak, okay. Ale teda hrozně krátký to je, že tak chápu, že... Ježiš, ty mi to bude odhodilo, nebo co se děje? Jo, já se stále točím dokola. Tak toho jsem si nevšiml, že tam vůbec něco je. Počkej, tak na to budu muset si dávat pozor. No, pojď, ne, jo. Aha, já jsem chtěl potom běžet totiž, promiň. Tak, počkej, tady počkáme, stůj. Ha? Teď můžem. Lezem, rychle, dobrý. Jsi se tam nesebrala ten coin, ale to nevadí. Ne, žma, o coiny nepotřebujeme, k čemu, jo. Je maximálně, že bychom měli jiný druh řetězu, nebo já nevím. Tak. Počkej, tady musíme opatrně, jo? Okej, okay, hop. To se zdá trošku víc těžší, než jsme čekali, takže jen ještě jednou, pojď. Já mám dojem, že jsme si museli vyskočit na hlavu. Počkej, jak to funguje? Můžu ti vyskočit na hlavu? Ne. Počkej, nejsem si jistý, jakože... Jo, tak nemůže, můžeme se ho procházet. Mhm, tak to bude ještě vtipný. Protože mě přišlo, že jsem tam nevyskočil, víš? Hele, teďko no, to tady bylo, tak můžeme jít. No právě, že jsme tam nevyskočili, ale zkusíme to takový to 3, 2, 1 teď, jo? Dobře. To, jako bylo to takový jako extrémně daleko, bych řekla. Tak taky čekaj, jo. Tak, tak dobrý. Tak, nebo ty tu stůj a já to zkusím. Tak, můžeš. Dobrý. Ježiš, tak to bylo jen tak. Dobrý, jsem tu zpátky, super. Dobrý, zkus to ještě jednou. A hop, super. Musím být opravdu velice, tak Vendo vždycky bude skákat první, jo? Dobře. Úplně jako na kraji. Na kraji, chápeme se, aby to prostě jako, aby tam vlastně Vendo doskočil, protože to, ten řetěz je fakt omezený. Nevím, kolik může mít čísel. Tak, super, hop. Jo, ta postava, ona to jako vyleze. Je trošku jakože... vyleze, jo. To je cool, ale počkej. Tady nahoru. Můžeš nahoru, tak, počkej, tak nahoru, já tam taky. Pojď. Jo. Tudy, mám coin. Jo. Tudy. Ty fuck, hustý. Ale dobrý, taktika si myslím si, že je dobrá, když vlastně... Budem radši, tady můžem líst, Vendo. Když teďka, jakoby každej bude vždycky... Stůj. Bacha, stůj. No, vidím. Bacha na tvojí hlavu, jo. Jak jsem se pustil. Když jakoby vždycky Venda bude skákat jako první a já tam budu čekat. Já si myslím, že to je taktika velice dobrá. Bacha ještě jednou, můžeme. Jdeme. Jo, je to dobrá taktika, určitě. Počkej, stůj. Stojím, nikam nejdu. Dobrý, tak. Takový, jakože, nesmí být zbrklý. Takhle bych to asi čekala. A to je cool, jako musím říct, že to je po dlouhý době obíčky, co se mi celkem takhle společný jako líbí, jakože to je fajn. Jako jo, tady si můžeme asi vybrat cesty. Maki mě má momentálně ečko uškrtila. Když dávám ečko. A jsem zpátky. Já dala ečko, tam bylo půl, jakoby. Že jsi mě jako vytáhla zpátky, jo? Asi jo, tady máme dvě cesty. A trošku jestli, nebo mě to aspoň tak připadá, ale jsme nějakým jak... jak kdyby jsme byli v nějaký... No, v pekle. Jako hustý nevím. Je to. Tak, je to možný. Trošku mě teda mrzí, že tam není hudba. No, tak jasně, no. Tak to je takový... Mně přijde, to. Že... Yeah. Vytáhni mě. Ty cool! Že pak můžeš vytáhnout. Do skákej líp. Dobře, ale to je super. Prostě si vem, že většinou v takových nějakých těch minihrách to prostě není. A tady prostě to tam přidali, to je super. Jako a... jo, je to super, to určitě jo. Dobrý. Ale je to takový strašně zavádějící, já jsem se vždycky bála, že mě tam jako schodíš tou svojí těžkou vahou.
Jak jakože těžkou váhou, dík vážíme stejně určitě. To tak jako vždycky jsem se tak jako posunula dopředu, víš, tak abych tam nezaučila. Jo, takhle. Jo, dobře, dobře. Na co si budeme dát tu stopart. Jo, další koň, taky by mě zajímalo, k čemu tam jsou. Já mám jenom velký hrudník. Velký hrudník. Oh, bože. A tady je přesně ta otázka, proč je tak těžký. Mám velký hrudník. Jo. Hele, jako můžeme jít hrozně moc až vysoko, jako koukám na to, že no, bylo by to super, kdybychom to dodělali. Mně to přijde něco jako na ten způsob té hry, jak jsme párkrát už lezli, že lezeš furt nahoru, ale nesmíš jakoby... Nesmíš umřít, jinak musíš znova. No, only up v podstatě. Tak tohle mi přijde, že je to vlastně to úplně stejný, akorát s tím rozdílem, že jste teda ve dvou a nesmíte. Musíte si jako v rámci možnosti pomáhat. A dobrý. A dobrý. A dobrý. Pojď. Tady máme náhrobky, jasný, už si ho jako vybíráme. Pokud by si chtěla, tak můžeme si tuto minihru nebo tuto hru zahrát i jako v normální variantě a nejenom prostě v Robloxu. Takže jako klidně můžeme, jako jo, stačí, když lidi napíšou do komentářů a klidně to uděláme, jako. To si myslím, že je dobrý. To je dobrý. Jo, jasně. Ježiš, tady pozor, tak já jdu. Dobrý. Dobrý. Tak, tady máme zase, jo, tady teda tentokrát nejsou žádný pícháky, tak dobrý. Ježiš, to je hustý, jak je to z těch kostí, Vendo. Je to zajímavý hrozně, no. Já hustý, čím teda tu lepku. Počkej, kudy půjdeme? Asi bych to vyšel vlastně spíš tudy. Já to... Vytahuju. Dobrý. Fuh, Maky je taky děka pěkně těžká. Dobrý. Tak. Teďka je to takový soustředění, bych řekla, jak ty kosti jsou vlastně jako tenký, ještě k tomu takový ty divný tvary, že jo? No právě, ještě s těma lepkama tam, že jo? A zatím stále nevím, jak funguje to, že ta postava se jako vyšvihne nahoru, jestli to mám držet, nebo ona to udělá sama? Ne, dělá to sama. Jednoduše, okay. Prostě jenom k tomu tam stačí přiskočit a ona hned se vyhoupne. Okay. Tak, hele, jsme teda tady, teď jdeme po nějaký lampě, tak můžeme po lampě nahoru. Super. Počkej. Maky, vytahnu. Tahej. Počkej, musí se mi to tam ukázat, to Ečko, chápeš? Aha, dobře. Tak, super. A jsme tady nahoře, žešma, na toho tady... to bude hrozný. Tady budeme muset, hele, najednou, jo? 3, 2, 1, hop. A jsme v hajzlu. Ale moje postava se chytla. Tak ty mi řekni, ale že jsme se tam nechytli, to je divný. No, protože ty jsi mě už tahal dolů a mě ta postava jako se nechtěla vyšvihnout, víš, protože jsi byl těžkej. Jo. Asi tak takhle bych jako čekala, že to tak bude. To je naprd. Jo. Pokus číslo 2. Pokus číslo 2 zkusíme. Vlastně ne, tady jsou se ty kosti. Nějak je musíme zvládnout, no. Ty se mi upřímně jako nelíbí. Jo, ty jsou takový lehce nepříjemný. Dobrý, zvládl jsi to? Jo, dobrý. Pohoda, dobrý. Jinak ne, že ne, jo, ale všimli jste si, že vlastně vy tu... Venda to má asi jako v pohodě, jo, ten to má okolo toho hrudníku, ale já to okov, nebo prostě to boko, mám i přes ruce a ta ruce, abych nemohla, nebo neměla bych být schopná zvednout ruce. Já jsem se úplně přetočil, úplně vzhůru nohama, co se takhle stalo? Viděla jsem. Jak tě astere, jakože zase půjdu padat dolů. Zase by to byla Václavova chyba. Prosím. A nesnad. Jak jako? Ja. A nesnad? Určitě ne, jsem tu. Dobrý. Ne, určitě ne, a jsem tu. Člověk mu pomůže a ani nepoděkuje. Ne. Počkej. Ne, vendo. Počkej, stůj, tak. Dobrý, můžem? Ty bogu, já jsem málem spadla, chápeš to? No jo, no. No. Jo, počkej, ne, hele, pojď teda... na stranu, musí, hele, skákej rovnou hned tady. A já to... Musíš skočit hned. Hop. Tam nedošáhnu. VTF, kam jsi, jsem tě schodil, co? Já jsem tak trochu dala dvojitý V dopředu. Ježi... No. Chce se mi to slízt znova? Ne. Upřímně asi ne. Protože věřím tomu, že když jsme tam svádli ještě jednou, tak už dostanu extrémní rage a to upřímně asi nechceme. Teda vy možná jo, já ne, já ještě chci dneska v klidu
být v klidu, jednoduše, takže tak. Ale jako špatně to nebylo, možná bychom tam mohli zkusit ještě příště, ale myslím si, že takový naprd, jako daleko jsme se dostali i nedostali, jo. Jak se to vezme, to tak špatný to nebylo, nevím proč Václav stojí tak daleko ode mě, asi se mě štítí, že jo. Ale ano. My se uvidíme příště, hoďte tam like a možná si to zkuste taky zahrát. Mějte se hezky a čus. Čus.